Kam se chystáš? No, stěhuju se. Je hloupost platit nájem, když tu nebydlím. Stěhuješ se k Amandě? Jo, bude to bezva. Zaplatil jsem do konce příštího měsíce, takže máš dost času. Billy, pokud jde o ten večer, vážně mě moc mrzí, že nás to nějak rozdělilo. Ten večer už nech plavat. Vzpomínáš si, že jsme to na začátku takhle zařídili jen dočasně? Přece jsme spolu nechtěli strávit zbytek života. A klapalo nám to docela. Jo, klapalo. Myslím, že jsem jen nečekala, že to skončí tak najednou. Jsme přátelé? Veď... Ovšem. Nikdy ses nenaučil pořádně skládat košile. Někdy se ještě zastavím vyzvednout zbytek svých věcí. A co tvůj... kávovar? Můžeš si ho nechat. Amanda má takový, co dovede všechno, kromě toho, aby tě vytáhl z postele.